Začala jsem ho hrát v 5 letech a bylo to díky mému kamarádovi a tatínkovi. Já jsem se totiž chodila dívat, jak on ho hraje a vlastně tatínek mě na něj přihlásil, že se nemusím jenom dívat a můžu hrát i s ním. Začala jsem u kluku v ČAFC Praha. Vzpomínám se tak matně, ale určitě mě to zaujalo a bavilo mě to strašně moc. A jsem ráda, že jsem začala. Chvilku jsem byla na střídavém startu mezi Spartou a Čavkou a pak jsem úplně přestoupila do Sparty k holkám. A tam jsem až doteď. Fotbalu se snažím věnovat každý den aspoň něco. Když máme volno, tak aspoň něco okolo toho, například nějaké posilování a tak dále. A myslím si, že každý den tomu věnuju část dne. Studuju gymnázium, a tam mám individuální plán, takže se mi snaží víc stříst, takže to nějak zvládám s fotbalem. Je to tak, že vlastně si musím všechno zařizovat sama, že je to na individuální domluvě s učitelema, ale chodit tam musím teda a hlavně si musím pak dopisovat testy a různé zkoušky. Maturuju až na 6. za rok. Začínala jsem na stoperovi, tam jsem hrála do starších žákyň, ale tak mě to tak trochu přestalo bavit a chtěla jsem spíš být ta útočící hráčka. A tak mě paní trenérka přesunula na kraj zálohy a tady jsem se dokonce posunula až na hrot. Ze začátku to bylo hodně těžké se zvyknout na ten jiný post. Hlavně offside mi ze začátku dělali problém, když jsem je předtím spíš hlídala a teď jsem v nich byla spíš já. Ale už je to rok, co hraju tenhle post a zvykla jsem si na to a jsem ráda, že jsem se takhle posunula do útoku. Na rozhovoru jsem poprvé a teda mám trochu trému, ale je to zajímavá zkušenost. Focení máme i ve Spartě, chodíme se fotit, takže to není poprvé. Tak jsme holky, no, tak přece jen to řešíme asi víc jak kluci. Někdo z nás se i líčí. Hodně se musíme upravit, nalakovat a tak. Vnímám to jako obrovskou zkušenost. Jdem si to tam vlastně užít, ale hlavně i vybojovat nějaký dobrý výsledky a opravdu tam zabojovat a dát do toho všechno.